tomto domě není klasicky obytný pokoj nebo obývák, jak to známe z ostatních rodinných domů, ale je to, řekl bych, totální obytný prostor. Různé zóny a funkce se promíchávají ve velmi příjemném duchu. Navíc řešení tohoto obytného prostoru spočívá na tom, že dispozice půdorys je ve tvaru šneku, takže všude jste vlastně tady hlazeni. Nábytek je, byť má tvary, které jsou konkávní a konvexní, přesto je velmi, velmi střídmý a řekl bych, že mnohem důležitější než to, jak to vypadá, je ten příjemný duch, který vás tady obklopí. Pochopitelně místnosti, které si zasluhují intimitu, jsou o patro výš za galerii, takže přece jenom jsou trošku od toho totálního prostoru odizolovány.